filmu Poslední aristokratka hraju paní Tichou. Anešku Tichou, dala jsem jí jméno, protože mám ráda, když se lidi jmenujou. Jak toto, co kolem vidíte, tak je kuchyně na zámku v Miloticích, kde natáčíme už druhý týden. A toto bylo moje království. Je to jediná prostora, kde je teplo, protože se topí v kamnech, v kterých udržuju oheň. Rodinný krb. Toto je ořechovka, kterou paní Tichá nasává. Toto je panáček, který si tady nalívá a ořechovku dává do všeho. Do koblih, polívá jim husu pečenou a tak dále. Do zelí dává. Na zdraví. Vynikající. To zelí má takovou zvláštní pikantní příchuť. Dávám do něj ořechovku. Takže kdybyste chtěl po večeři řídit, tak určitě nalícháte. Paní Tichá nejenom, že velí tady té kuchyně, ale taky se tady v tom filmu starám o v textu psáno. Prase, kozu, slípky, husy a ještě mi přibydou dva lipicáni. Všechno jsem prostě zvládla. Paní Tichá. Aneška.